Tak, počítej. 3, 2, 1, teď. Jo, mě tam naskočil. Ještě jednou šovr, nějaké plasnu. Jo. A Marty? Izmálka. Házím. Ray za 15, jo? Doky Budu bude. počítat potom 3, 2, 1. Ray za 7. Jo. Impulsky 3, 2, 1, 1. A Marty? Máte. Další za 30. Všechny Doky. šovr. Jo. Já mám ready A Marty? je tam hodí. To skoláme. A dáme jenom impulsky teďkon, jo? Dobré. Izmálka. Impulsky za Házím. 5, 3, 2, 1, infuze. Jo. A Marty? Infuze za 20. Izmálka. Házím. Infuze 15. Kluci, co Jo. myslíte, zvládnete to, když mám vlastně fyziotrafu a s šovrem teďkon? Ne. Ne. Takže jenom A Marty? infuze. Bukni normálně, podle vyšetřit. Všechno, jo? Takže s šovrem, dobře. Izmálka. Házím. Ty budeš mít bukny na ten konektor. Já budu mít biotrafu i, takže to Já mám bílej Tak káver. počkejte 15 sekund. A já hodím káver, bílej. Ale to také bílej. Hoď šovr a hodí bio, když to máš. Je to najednou. Jo, A nepotřebuji to. Marty? Dobré. Ale už asi můžem. Jo, počkej. Hoď to tam. Jo, teď to tam. To by nič. Izmálka. Házím. To nebude stačit, ty vole. Že nebyly infuze, vole. Můžu to, Jo. teďko by měly být, měl bych je hodit do infuze. A Martis? Dávám terminál, sežerte to. Nebo chceš ty A infuzky? Izmálka. Já jsem hodil jednu. Dobrý, dobrý. Jdeme. Jdeme. Budu házet. Mám připravený infuze a za 10 vteřin i šovr. Chceš dohromady? Mhm. Jo. Dobře, budu počítat od 5. 5, 4, 3, 2, A Martis? 1. Můžeš. Já jsem to hodil do píči. No aspoň ten šovr. Jo, sorry. Izmálka. Házím. Prosím tě, vrchní šavr a infuzku řekni mi, budu mít připravenou biotrafu, jo? Já 15 sekund byl káver. I infuzky, dobře, za 15 mi to dej, jestli bude ready. Jo. Eva, bereš se vteřin, bereš se vteřin. Jo, jsem nejdu. Počítej od 5. Dobré, A 3. Martis? Tak počítám 3, 2, 1, teraz. 1. Biotrafa. Izmálka. Házím. Smažte ho, žerte healthy. Dostřiď Izmálka. Já tě zvednu hned, jo? Jo. To nebude, není to. No. Už vlastně. No.
Pánové, gratuluju. Raz, dva, viď. 8. Za